Takže pardon, mě se vyplo nahrávání a jdem to trochu dodělat. Jo, teď to je druhý video, protože se mi vyplo to nahrávání. Sám tomu jsem se nerozloučil. Jo, berem. Dobrý, já jdem pryč, on to teďka tady vykradne. Ježmarja. Chuděk pošuk. A sakra. A teďka jdem v baráku a budeme to mít. A to už ukončím. Takže tady to ukončím tím pádem. Takže já se prolučím, mějte se krásně, dolohujte nějaký pěkný komentář, kdybyste chtěli, tak klidně i odběr. A já se s vámi loučím, takže